Čau, tady tady je Michal, vítám vás u 73. dílu mojí nekonečné série a předem bych se chtěl omluvit za včerejší War Thunder, co jsem natáčel, bohužel tam byl hrozně potichu zvuk, v příštím díle už to bude lepší, ale vždycky ty první díly z nové hry, než si zkouším, jak tam ten zvuk je, tak to vždycky ten první díl většinou je potichu. Čili za to bych se chtěl omluvit, ale nechám War Thunder, ale budeme se teďka věnovat zase Minecraftu, čili vás ještě jednou vítám teďka 83. dílu a v dnešním díle zkusíme už začít pomaličku stavět cestu, dáme dozadu k přehradě, kterou jsme minule dodělali, mimochodem to video vyšlo včera, dneska máme 1. dubna, 10:30 dopoledne, já si pouštím stopky, venku zase pěkně chumej, zase to bude tam zpracovaný ve videu, jako to bylo 30. i 31. března, což vlastně včera předevčírem, čili stop. Tak, to je pětku. A já se skočím vybavit. Tak koukám, že se tam bude pumpkin farmy zapomněl dořešit tenhle stone, aby tam byly dveře. No tak to někdy můžeme udělat. Už je teďka to nejmenší. Teď jasně krábuchu nějaký creeper, to tak vypadá. No, to je jedno. To je teďka jedno, či já se skočím připravit. Jo, to mi tam taky někdo psal do komentářů, že mám svoji oblíbenou hlášku chili. To je dobrý. Tak tomu psal, že to každý má něco, tak já mám chili. Chili, že tady zase. Ale prostě používám, aniž bych si to uvědomil. Občas si to uvědomím, že to třeba prostě zopakuju několikrát po sobě, ale občas prostě ne. Tak a dneska, když jsem si ho představoval tak, že jsme zkusili alespoň, jo, ty to jsem pustil, alespoň postavit základ, čili to znamená podlahu. Takže já si tady vezmu dřevo. Takže my si to udělám z těch slabů, jako mám most. Most mám taky ze slabů. Myslím, že si to neudělám z toho. A ne. Taiga dřevo, říkám taiga dřevo, tu. Tady mám ještě něco nahoře, ne? No jasně, když potřebuju to, ale to. Tady se jako beru ještě třeba. Jako to je vlastně daleko. Bude mi tady to stačit, mi rozhodně nebude stačit, co? Že se vezmu takhle druhý řádek. To je jako plný inventář, dneska jsem se vyloženě chtěl věnovat jenom tomu začátku. A ještě nějaký schody by se mi možná hodili, že tam to potom zvednu nahoru. A dřevěný výrobky, jenom 39. Takže se ještě nějaký doděláme. To je mě si měl dát 4, nedá mi to 4? Jo, dá mi to. 63. Teď děláme, co mě vystačí dřevo. Hop. To mě vyjde ještě? Pojď. A jedno dřevo mě zůstane. No, ok. 64 a 7, to snad bude stačit už. Pak. Pak. Ok, a jdeme na to. A já jsem minulý v díle už říkal, že to budu chtít někdy napojit tady u kravína. Myslím, že tam mám teďka celkem dost zvířat, ne? V tom kravíně. Kaž? No? Ty vole, tu je zvířat jak cip. Ty, a tam jsme masa. Kolik tady mám tíka? Hodně dlouho bych už nemusel nic dělat. Ty piko. Dobře, dobře. Říkal jsem, že bych se to chtěl napojit někde tady. Co bychom to udělali tady takhle kolem té druhy? Tady by to vedlo kolem Iron Golem farmy do výšky. Pravděpodobně bychom museli zkrátit kopec, no to menší. Máme kde dávat v té úrovni, protože nevím, jestli by ty schody vyšly. A je takový celkem dost málo prostoru. A že by to vedlo tady takhle, tady v tom pásu, nahoru a dozadu, protože myslím, že to je někde tady v té úrovni, že by ta hora měla být. Tady je páčka, tady to bude problém. No i zase takový problém by to být nemusí. Bych tady to odkopal. Jsem už rovnou dal schody. Vodu nepotřebuju. Jsem už rovnou naskládal ty schody. Jo, já tady budu potřeba pomocný bloky, co? No nic, tady to bude docela problém. Každé. Sem využiju to jedno dřevo. To bude pěkný, já chci tam dělat cestu přes nether, když to je jenom takový kousíček. To je blbost dělat cestu přes nether. No, já si možná nejdřív udělám tady ty pomocní bloky, jestli sem naskládám a schody dám až potom. Žejka to bude. Další dřevo mě pište. Spotřebuju mrtě dřevo jenom tady na to.
Obávám se na to, že ty krávy tak dupou, jsou to prostě krávy, co se dá čekat. A já mám pocit, že to tam je někde hodně vysoko. Dopakov. Já jsem to chtěl k tomu sloupu, k tomu kobestonovému sloupu, co tam mám. Já jsem to chtěl navíc. Přímo tu cestu. Možná takový rozmyšlený, a pak tam budou pěkně schody dolů. A šestky k přehradě. No tak tomu se budeme věnovat někdy v příštím díle. Možná přes příštím. Aspoň nad výšku té hory, že to mě asi nevíde, to budu muset tu horu zmenšit. To je nějaký prča. Jsem zvyklý kopce stavět, aby jsem něco zahladil svoji práci. No pana slunce, a ne ty hory zmenšovat, to je docela problém, aby to vypadalo pak nějak přírodně. To je hodně schodu. Možná ani ten stak nevystačí. Myslím, že vlastně na jeden bok budu potřebovat dva schody. To je hodně velký projekt. To je hodně těsný. Jestli mi to vyjde. Štěně, že bude tma. Co možná skočím nejdřív vyspat ještě. Byl asi nejrozumnější. Tak. Teď to zarovnáme. Si tady někdy potom půjčím hlínu, nebo to uděláme rovnou. To se mi tady nelíbí, a to tady chci mít pěkný. Takže, půjčte mi tu hlínu. Už to vypadá líp. Mnohem líp to vypadá. Tak, vyspíme se. A uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Dál se mi to tam byl golem dole, nebo? Co mi asi jenom zdálo. Jinak neříkal jsem, za kamerou mě už vyrostl štěně. A vybrali jste mu jméno Fido. Takže teď máme Fida, Míšáka a Golíška. A já spím. Tak jo, jdeme pokračovat ve výstavbě. Jsem u ty Iron farmy, já jsem tady dávno vybíral tu truhlu, teda kromě kytek, kytky tam nechávám, kytky jsou úplně useless. Já jsem nedávno tu Iron farmu vybíral, takže... Mám teďka chci mrknout, kolik toho tam bude. Co, kolik toho tady je? Kaš? Dalších 15? Výborně. Tak, já připravit dřevo a jdem nahoru zpátky. Mě zajímá, jak ta cesta tady potom bude vypadat, jestli to tady nebude to okolí hyzdit. No, to bylo hodně zajímavý ještě. To za chvilku. 30. června to bude rok, co mám tady ten svět. Kolik toho tady za ten rok přibylo, tady se takhle podívám. Pěkný, fakt moc pěkný. Nevím si, že to tady mám ošklivý. No ani mi napište. Já si nemyslím, že by to tady bylo nějak úplně příšerný. Další stak dřeva. Ty vás potřebuji miliardu dřeva jenom tady na to. No, za chvilku budu ukončit. Pak tady to dřevo odkopu. Samozřejmě to tady nenechám. Nejsem blázen. Ale tohle cestou si fakt vyhraju. Se těším, už to bude hotový. Tamhle se myslím generuje už kopec vzadu. No to ještě není on. Ne, to není on, tady někde. Že by to bylo tam u těch bříz až? Nevím, ale je to zvládek, kde tam nic nevím, že já bych to navedl ke stromu, pak udělal otočku. A on to pak nějak uvidíme snad. No nic, tak já. Už asi můžu jít. Kurde, napustil jsem si, můžu jít rovně. Nemám žádný dřevo, co? To nějaký bloky aspoň. Tak a jaka to bude hodně ostrý. Pojď, tref se, tref se, tref se, kurde, já to letím mimo. Au. Tref se, tref se, tref se, tref se. Pojď, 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 pojď. Au, přímo do hlavy mě to trefilo. A nic,
Já nemám žádný boky, sakra, to jsem nedomyslel, no nic, tak potřebu. Je to teďka jedinej matroš, který mám u sebe. Co bylo ještě od nějaká sranda? A to se těším, že tady potom budou dva řádky sklad, to bude pěkná vyhlídka, má se stát tohleto. Uvažuji, jestli se nám bude chodit pěšky, nebo jestli nám třeba neudělám minecartí cestu. Dost silně nad tím uvažuju. A jednu věc mi jistě, teďka bych nechtěl spadnout. To třeba bude těsně moc. Počte mi další statník, to je třeba tady ten, to je jedno. A pak ještě musím udělat druhý žádek. A střechu možná uděláme z břízy, to udělám to s břízovým dřevem. Přece jenom břízy tady mám taky dost. Mě to baví takhle stavět ty projekty, já vždycky mě hrozně druhou to dám, než se k tomu dokopu. Víš, třeba stavba kravína, si bavil jsem to někde 3 měsíce, než jsem to konečně udělal. Je nádherný příklad, tak ten kravín, jak se prostě do ničeho nikde nemůžu dokopat. A kde jsou stromy? Už jsme u nich? Ale už jsme fakt u nich. Jo, jasně. Támhle je ten sloup. Čiže já bych to teďka navedl takhle, a pak támhle bych to navedl. Jo, bude dobrý, teďka bych udělal zlom. Čekajte, jdu jak, to jdu tady po té straně, čili. Teďka bych udělal zlom. Tam bych pak udělal ještě další zlom, ho, to bude takhle. Ta cesta je jakoby křivá, ale to nevadí. Tady to prostě ani nejde udělat. Prostě musím udělat něco úplně speciální cestu někam až tady do těch míst, a to se mi nechce. To vypadalo blbě. Těším, že ta cesta bude hotová, doufám, tam nebude moc jezdit to mé okolí. Další došlo a už tady vidím, že jsme u řeky. Tady, no to je celkem rychle, kolik mám natočeno 11 minut a v podstatě budeme mít možná už jeden řádek za chvilku. Tady jsme do těch 20 minut mohli stihnout. No to je fakt rychle. Já si člověk nesmí uvědomovat, kolik toho má ještě před sebou. Když pak mu to začne říkat strašně pomalu. Vždycky si musíte říkat, za chvilku budu na konci, za chvilku budu na konci. No pak ten druhý řádek bude docela rychle. To je on teďka fakt ten první. Druhý už taky o tom půjde rychle. Je to už budu jenom v podstatě klást vedle sebe ty bloky. Už tam budem? Ještě ne. A už jenom bývá jenom kousič. To se vypadá zajímavě. Tam na takový schody nahoru. Jo, tam pak budu muset pod těma schodama odkopat, že to jestli fakt nemůžu dovolit takový plejtvání. Nechci škudlit, ale je to pravda. Jakože by se tam to dřevo musel nechat. To fakt ne. Další stack je pryč. A jdeme na další. Ajho, ajho. Tady to. Hele, láva. A mě tam nezahučen, kde je hora, kde je slov, mě tam už, či za chvilku budeme nad zlovem, co kurňa, zrovna nad tu lávu. Takže se musel jít zrovna nad lávou, v takový vejce, to fakt ne. Já jsem tam ještě umřel. Uvažuji, jestli si ji potom tady ze zhora nepoleju. Kyblík mám, ne? Mám kyblík. Že ji možná poleju ještě. Tady koukám, schořily nějaký stromy. Jsme? Ale já už jsem to dokonce i přešel. Tak. Máme teďka vzadu. Tak já tajku nevidím, škoda. Takhle. Mám klidně, bychom to někde udělali, když on to nemusí být přímo u sloupu. To může být kousíček vedle něj.
A, čekaj, už jsem přišel. Momentík lidi, přišel mě SMS, já jsem tam moment tady. Kdo jsem zpátky, pouštím zpátky stopky, mám nahrávat 14 minut, takže to je v pohodě. Ale tady fakt asi tu lávu teďka poleju. Jsem dostal někde poblíž toho. Kde jsem teďka? Tak jsem to ještě nepolel, já chci polejit právě co nejvíc. Tak, tady polejeme. Podělka. Jako nechci tě tady, to fakt ne. To moc velký nebezpečí a riziko. No? Tohle, jak to je vysoký. To je, koukám, že je pěkně vysoko, ta voda tekla pěkně dlouho. OK, tak aspoň něco tam máme. Dobrý. Vodu spirič. Zdravo zpátky. To je zase fakt pěkně vysoko. No, už to přestalo. A je to dobrý, už tam nemůžu spadnout do lávy, protože to bylo přesně jak jsem chtěl. Další stack je pryč. Který, tak třeba tenhle, ten, no to je úplně jedno. Co je, potom zase získám někde dáme půl stacku zpátky z těch schodů. Koukám, že už jsem někde poblíž hory, tady tam se začíná být zasnížená, klidím s někým na kopci. Já už se blížím v hoře asi. No, tady kousíček, teď už tam budu. Tady uděláme ještě jedny schody potom malinký, ale jenom pár schodíků. Jsme tady. Tak. A jsme tu. Tak, tady doděláme schody, tady aspoň nemusím mít žádný pomocní bloky. Čili to je jaká strana, tyjo, to byla tady to, čili to povede takhle ty schody potom. No to dřevo. No, už jsem chtěl říct, že jsem si těch schodů udělal zbytečně dost, ale ono bych nekřičil ještě. Ještě mi tu hlínu zase. Musím tak dělat nějakou menší rekultivaci. Kam mě zmizela? What the fuck, ta hlína mě zmizela, viděli jste to? What the fuck? A já se vyspím tady na přehradě, teď ono to je jedno. Ono to je blíž. Ty dýně, ty si potom vezmu domů, ty se mi tady nejíbí. No tady už to znáte, tady to. Včera vyšel díl, když jsem si tady ten přístřešek stavil. Čiže to znamená 31. března je to už. Spíme se na přehradě pěkně, od toho to tady máme. Aspí. Výborně, pohledně jsme se vystali. Ale to mám co? Dole je vypnuto, jak já to pustím. To jenom hodně pršelo tady včera, čili... Aby nám to přehrána nepřetekla. Teď je to? Mělo by to týč. Slyšel jsem, jak se otevřely pysny. Už se těším, že tady budu mít schody, až na něm budu muset takhle parkourovat po tom kopci. Hop. Ach, jsme tu. Ten sloup tady nechám, to je takový memento tady. Ten sloup tady zůstane. Čili mě nepište, kdy ten sloup zničím, nezničím ho. Tak jdeme na druhou stranu. Tohle. A jdeme na to. Bude to hodně velká sranda tohle. Já teďka ani nevím, jestli mám nějaký sklo. Bude ještě hodně velká sranda, jestli já nemám sklo. No tak to bych nechal už na příští díl. Dneska jsem udělal tady ten základ. Příští díl se třeba můžeme věnovat sklu. Jestli tam nějaký mám. A při takových projektech si člověk uvědomí, že to dřeva vlastně tolik nemá. Já jsem si říkal, mám čtvrtku a plnou double chest u tohohle dřeva, to mám dost, těžit nemusím, no. Já jsem si plný inventář a kolik mě to zůstalo? Půlka. Já se budu mít tady zaučím dolů. To by bylo moje smrt, co? Kdyby jsem teďka zaučil tady, tady z té vešky dolů. Že radši nebudu chodit moc po tom kraji. Teda já doufám, že teďka dělám dobrou stranu, když tak bych překopal schodiště, ne, že bych kopal tady to celé, to by jsem nechtěl.
Pak schválně můžu změřit, jak je ta cesta dlouhá, to udělám za kamer. Spočítám, jak je to dlouhý, podle souřadnic. Je docela zajímavé, možná těch 100-200 bloků i bude. Krát dva? No, to je dost. Možná přeháně, možná to nebude, ale... Podle mě se to možná někde v té 200 bude blížit, a výborně už vidíme schody dolů. A ráda. Já dneska nakladu ty schody a už to ukončím. Máme 19 minut, možná ještě stihnu si skopat tam ty pomocní bloky, potom až tam dám ty schody. Ale bude to mít výhodu, chodit pořád v podstatě rovně jenom. Nebudu tady muset někde kličkovat mezi kopci, přes řeku, přes horu, tamhle dozadu. Bude to mít hezké špičky k tomu. Co těším. Pěkný, pěkný ta cesta, aspoň to doufám. No, chci teďka to teda pomalu ještě, možná se tu víc pomalit než předtím, když jsme to stavili tu první stranu. Takhle, skopat dřevo, zpátky dřevo chci, koho, že by se tady muselo despawnout to přímo, ne? A další stack je pryč, jdeme na další. No, výborně, už mám stromu. Tak jak už mám vymýšlení, co budu dělat ve státním díle, chci, aby to vyšlo přesně toho 30. června. Že se to pěkně prolne. Státej díl a rok výročí založení tohohle světa. Mám jí připraveno, co budu dělat, čili. Že mám taky nějak rozmyšlenou, kdy přesně a kolik chcete dílů natočit, aby mě to přesně na 30. června vyšlo do stovky, že 30. června budu natáčet státý díl. Tyjo, státý díl. Kolik let playerů se dostane do státýho dílu, to myslím ani Jirka Král nemá. Ten se teďka přednedávne vydal teprve 77. To já už budu mít stovku. No já věnuju se tomu zase, tu fakt dost. Já myslím, že to i poznám. Jo, výborně, dělám správnou stranu. Myslím, že tady poznám, že se tomu světu věnuju, že prostě tady není jenom prostě tady nějaká chatrč a to. Ale to je fakt dost. A hlavně, že to je docela nákladný na ty suroviny. Jenom, když vezmete tady ta cesta už, kolik toho spotřebovala, kolik toho ještě spotřebuje. Břízový dřevo, sklo, to bude extrémně hodně. By to vlastně budu chtít na každý straně, že to znamená, že tady se jako budou tyčit dva bloky skla a tady se budou tyčit dva bloky skal nahoru, aby bylo takový, aby bylo pěkně vidět, a nahoře bude zbřízová střecha a uprostřed budou redstone lampy. Čili toho skla to bude taky požehnaně. Si vezmete, že vlastně tady jsem překonal tady tu jednu vzdálenost těchto bloků, že budu muset vlastně vypoložit 4 skla. Krát tady ta vzdálenost. Vůbec nebude sranda. Budu asi za kamerou zřejmě těžit celou dobu sklo. No, uvidíme. Já nikdy přesně nevím, kolik tam toho skla mám. A bojím se, že ho tam moc nebude. Pojď. Výborně, vypoložíme schody, máme natočit okolí, třeba 20 minut. A bude čas to ukončit. Jak bylo pokračovat, co mi v tom teďka nechce, zbytečně bych to potom musel pauzovat. Ukončovat hnedka na začátku, když by se něco začal stavět. Když teďka fakt bude následovat to sklo, já se fakt bojím, že ho moc nemám, čili ježiš, půjdu těžit za kamerou. Jo. A teď to zjistíme, to je na druhé straně, ne? Ne, on to pro případnost není ještě vůbec nikde. Ale jo, dobrý, já mám správnou stranu, myslím, že už mám postavit. Já myslím, že mám postavit obě dvě. Počkejte, jak tady jsou. Tady. Finálně jenom tady to máme dřevo dobrou. Jedno, já ty srandu, nemohlo mě to jedno dřevo vystačit. Ups, tady to je možná blbě to jedno dřevo, ne? Ale určitě blbě to jedno dřevo. Ještě mi proč na to asi to. Skočím to, mohu jít to skočit, co?
Tak se dáme ještě takový menší. Nervuju se, mě to neskáče. Kolik to je? Jedna, dva, tři, aha, moje oblíbený, tři a jeden nahoru. Jsem tu. Já mi je to neskočit. Jak já to tady mám? Jo, dobrý vlastně, v pořádku. Aha, tak mi to bylo hodně dopotřebný. Možná tím teďka jak přemýšlím, tak možná nechám jenom tady tu jednu řádku schodů. No ta řádku dřev, tady to co teďka stavím vedle, že nechám prostě tady ty bloky, co jsou vidět teďka. A že ty pod tím jenom skopuje, tady prostě ty jedny nechám. Ať zase tady ty schody zbytečně nelevitují, by to taky nevypadalo dobře, kdyby tady prostě bylo nějaký levitující schodiště. Takže to nechci, čili tady možná ty viditelné bloky, co se teďka vidět nechám. A s ničím jenom potom dole ty pomocný. Já se bojím, že se letím. Když tady by se mi asi nic nestalo, když mám Netherfall někde, ale přece jenom jistota, jistota. No, třeba kdyby se stalo tady. Jde další dřevo, no výborně. To, šetřím tím a trošem. Pojď, to bude. Naklademe potom schody, skočím si pro to dřevo, co mě teďka popadalo. A jsme dole. A doufám, že mě ty schodiště vidí. A kde to spadlo teďka, ty dřeva? Spadly někde tady, mám ten pocit, ne? Někde tady v těch místech. No, jsem úplně zmatený už. Pojď nahoru. Ty dřeva spadly někde tady v těch místech, tím jsem si jistý. Co to tu je? Taková hezky je úplně. No, hezky je takový tunel spíš. Tady nějaká nespadly ty dřeva, jo, tady je jedno. A kde je druhý? Není obě někde tady v těch místech, pokud se nepletu, nebo obě kde, víš? Ne, tady není, tak kde je? Pojďme, řekněte mi, kde je to dřevo. No spadlo přece, nesebral se, jo, tady je. Mám ho. Ale to by mě spadlo někde do kopce. Tak, já to vidím tak, že ještě naklademe schody a pravděpodobně se půjdeme vyspat. Jo, mě ty schody, doufám, že jo, tyjo. Ještě dodělávat schody, to jsem si myslel, že jich mám dost. No se to nezdá, ale to je docela výška tady to. No, když ještě na každý bok máte položit dvakrát ten schod, tak ono to je taky matroš. Úplně jako, jde do prčic. Pojď. Sakra mi nevíde. Alebo těsně, těsně mi to nevíde, ale nevíde, bohužel. No, kolik jim zbylo. To nechám, skočím se vyspat. Hop. Skočím se vyspat, to vypadá to nádherně, ten západ slunce, to jsou úplně pěkný barvy. A mi to na mě dělat a toč, takhle. Výborně. Na na na. Na na na. Hudba nám začíná hrát, a je dobrý. No já teď už jsem tady kamarádi moji. No už žádného dalšího psa nechci, to stačí. Výborně. No, co je, co pískáte? Tak tady se najím. Jsem měl úplně hápečka, jak jsme teďka schákali dolů a... Přestává se mi dobře volit, mám řízení, ale fašku nemám bohužel v dosahu, takže... Se napívo, že to točím. Já jsem chtěl ty schody si dodělat. To se ještě doděláme ty schody teďka. Kde je krafták, je tady? Výborně, tady. Potřebuju tady to, ať to se nic nestane. Tak, čtyři nestačí. Hop. Nestačí ani tuplem.
12 nestačí ani tuplem. A víte mě to přesně, 16 to už mi stačit mohlo teoreticky. A již ne. Tak tohle už velká smůla. A těch 16 už by mě fakt teoreticky mohlo stačit. No i když, on to ještě docela vysoko. Hej, a to je pak zajímavě ty o ty schody. A mě to tady fakt nebude moc zjistit tu krajinu. To potom se běhá rychle. Pojď, vyjdeš, já ti věřím. Jeden schod mě zůstal. To je dobrý. Už jako někde uplatnění najde, se vsadím. Hop. To vsadím, že někde uplatnění najde ten schod. No nic, mám nahráno 30 minut, čili nejvyšší čas toho se ukončit. Tak hadí uteko nějak podezřela rychle, se mi zdá. Tak pojď. Co? Hop. No dobrý tady. Tak jo. Tak jo, nějak já to pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Udělali jsme dneska docela velký kus práce, postavili jsme podlahu vlastně pro tu cestu. Co to nebylo zase tak špatně, jsem zjistil, jak to tom by vypadá, že to bude zastřešený, zasklený. No nic, tak já se vám hodně koučím, děkuju vám za shlídnutí a zase někdy, ahoj. Já jsem ještě na momentík zpátky, no, to není dobrý. A sakra. A hodně velký sakra.